Děkuji za klapku a vítám vás u poslední části. No, poslední blok. A po mně ještě nějaký David Grudl. Já jsem Michal Zenger, pracuji v Biletu a trošku odbočíme, protože vám chci říct o GraphQL a serverless, což se přímo netýká PHPčka, ale vašemu PHPčku to může pomoct, pokud máte API. A začneme, nevím, víte někdo něco o GraphQL, případně serverlessu? Dva, tak, výborně. Začneme teda tím, co GraphQL není, pokud vůbec by někdo měl o tom nějaký dojmy anebo zbytečný obavy. GraphQL rozhodně není žádný nový protokol, není to žádná transportní vrstva, javascriptový framework, ani grafová databáze. GraphQL je čistě dotazovací jazyk, který řeší to, jak dostat data ze serveru na klienta. Je to principiálně to velmi jednoduchý, postem prostě pošlete string na server a on vám vrátí JSON. Jeho výhody jsou, že je silně typový, díky struktuře je samodokumentující, což je super v tom, když máte API, potřebujete někde udržovat dokumentaci, to se strašně rychle rozejde. GraphQL tím, jak je konstruovaný, to má přímo v sobě. A problémy, které GraphQL řeší a proč to vůbec v tom Facebooku vymysleli, jo, to jsem vlastně neřekl, GraphQL vymysleli ve Facebooku, používají to na produkci už asi 4 roky a loni to dali ven. Má to konkrétní specifikaci, takže díky tomu jsou porty do různých jazyků, včetně PHP, ale referenční od Facebooku je v JavaScriptu. A já jsem si ještě vzpomněl, že jsem si nepustil časomíru, protože prý jsme ve skluzu, tak se mám vejít. Start. Jo, takže řeší problémy to, jak dostat na klienta data ze serveru, ale jenom ty, který ten klient potřebuje. Jo, velmi často si uděláte nějaký restový endpoint a vracíte celou entitu, ačkoliv ten klient potřebuje prostě jenom pár property. Vyhýbá se takové té technicistní části toho restu, jaký HTTP statusy vracet. Jo, u něho je v GraphQL prostě všechno 200 anebo 500. A zase, jo, jestli posílat updaty patchem, putem, delete, všechno je prostě postem. A nebo getem, když si to tak jako nastavíte a defaultně je post. A strašně dobře řeší verzování API. To je strašně jako problém, jak to udělat prostě, jak přidávat novou funkcionalitu, co dělat s klientama, který neupdately. Tohle GraphQL řeší úplně geniálně a za chvíli vám ukážu, jak. Celý GraphQL je teda jenom o tom, aby server dal ven své schéma. To, co dává k dispozici, jsou nějaké entity a vztahy mezi nima. Tohle je čistě jako meta zápis toho, jak může vypadat něco jako produkt, a který má na sobě komentáře. Jo? Jak vidíte, tady prostě zapisuju, má povinný, má nenulový IDčko, obsahuje pole komentářů a komentář zase obsahuje ID autora, což je nějaký typ user, to už tady napsanýho nemám, a ten text, obyčejný string. Takže jak vidíte, jsou tam prostě nějaký typy, znáte jejich property, víte další zanoření, tu strukturu. A co tady ještě nemám v tom schématu, jsou hlavně ještě pak k dispozici jakoby funkce, teda to, co pak může ten klient volat, aby se dostal k těmhletěm entitám skrz jejich vztahy. Konkrétní zápis třeba té entity komentáře v tom JavaScriptu vypadá takhle a tady asi nejdůležitější část jsou tady ty description, které se pak právě používají na generování dokumentace. Jo, nemusíte je tam psát, ale je to velmi pohodlný to tam psát, protože pak se z toho vypisuje IntelliSense v autocompletu. A takhle už vypadá konkrétní dotaz, kterým chcete získat ze serveru informace o tom produktu. Takže celkem jako intuitivně zavoláte funkci produkt, kdyby se to jmenovalo getProduct, tak taky není problém. Dáte jí parametr ID a řeknete si, a zajímá mě jenom jméno, odkaz, počet nějakých hlasů a komentáře. Jo? Ačkoliv ten produkt může mít ještě třeba description a spoustu dalších vlastností. Klient si tady říká o to, on vlastně definuje něco jako JSON, ale bez těch dat a server mu tam ty data doplní. Jo? Takže takhle pak vypadá ta response. A
je to asi jasný, je to, odpovídá to přesně tomu, co jsem si tady řekl a to jsem dostal. A mám to uzavřený v nějaké struktuře, která prostě začíná data, protože ještě je tam nějak řešeno, jak nakládat s errory. Není to jenom na čtení, umožňuje to i zápisy, těm se v GraphQL říká mutation a chystá se do GraphQL ještě subscription, což bude na event-based získávání dat, jako že když máte nějaký chat a takhle, tak aby vám chodily ty zprávy, jenom ty updaty. A takhle teda vypadá zápis a ta struktura je zase podobná. Já zavolám nějakou funkci create user, dám jí potřebné parametry a říkám si, co chci v odpovědi. Já budu chtít třeba jenom IDčko a nějaký access token, abych už dál mohl s tím pracovat. A v odpovědi dostanu to, co jsem si řekl. Jo? A teďkom, jak fungují errory. Já když budu chtít vytvořit toho uživatele, ale dám mu příliš krátký heslo, no tak mi GraphQL server odpoví v této struktuře. Uživatele nevytvoří a naplní mi pole erroru nějakou hláškou, kterou já si interně tam implementuji. Já prostě jenom vyhodím exceptionu a on ji takhle zachytí a vrátí. A tohle bylo vůbec jako ke GraphQL jako úplně úvod, jak to tak zhruba funguje. A když chcete s GraphQL začít, tak strašně super nástroj je Graphical, což je něco jako Postman pro GraphQL. Asi všichni používáte Postman, když komunikujete se svým restovým API, tak od Facebooku je Graphical. Vypadá to takhle a tady se píšou ty dotazy, tohle je nějaký API pro hvězdní války, to je strašně hezký restový API a oni ho zgrafovatili. A takže můžete si tady zkoušet tyhle ty dotazy, takže jak se to jako docela hezky čte, tak to je podle mě už jako ta hezká vlastnost toho GraphQL, že je intuitivní. A v odpovědi dostanete to, o co si řeknete, a tady tohle je už právě ta část, ta dokumentace, která je přímo spjatá s tou verzí toho API, protože je součástí toho kódu. Jo, tady vidím, co to schéma prostě všechno obsahuje, že kromě all films tam mám i možnost doptat se na konkrétní film, na herce nebo na ty persony, informace o těch planetách, o těch hvězdných lodích. To všechno tam je a já si to tady pohodlně můžu vypsat a proklikávat a díky tomu, že to je silně typový, tak zase vím, co mi to vrací, co ty typy pak mají za property a pohodlně se to používá. Takže jo, tady je ta dokumentace, to jsem si zapomněl kliknout a funguje tam strašně pěkně IntelliSense, takže když prostě píšete, tak on vám napovídá, co tam je za parametry, jakýho jsou typu a díky tomu umí i ty parametry validovat, takže vám už jako rovnou řekne, když do něčeho, co je int, chcete nacpat string. Jo, a mně zmizelo časomíra. No, snad jsem dostatečně rychlej. Super využití, kterým právě můžete začít v podstatě už dneska, je, když si GraphQL použijete jako proxy svého restového API. Já jsem ještě před biletem pracoval v Tripomatiku a tam jsme měli problém toho, že jsme prostě to API do toho našeho API jako dali tolik věcí, že se nám ho pak jako ani nechtělo zveřejnit, protože jsme si byli vědomi toho, jaký jsou tam všelijaký prasárny a zbyteční data, ale už jako mobilní aplikace to využívaly, takže my jsme jenom mohli prostě přidávat. Když si, jo, a takhle nějak třeba vypadalo jako naše API a vypadá asi všech API. Prostě uživatelé všelijací, ať mobilní, kde co, prostě komunikuje s gateway, za to pošle někam dál, se SQL se to vrátí. Co je jako strašně podle mě užitečný za nějaký vzor, kterým byste mohli vyřešit jakoby legacy svého API a jak s ním pokračovat do budoucnosti, protože to takhle použili i v tom Facebooku, je když uděláte něco takového. Tohle je konkrétně už jako na architekturu na Amazonu, protože další část té mojí přednášky je o serverless. A když uděláte něco takového. Zkrátka, tady na ty Amazoní lambdy, abych ještě vysvětlil, co je AWS Lambda, tak to je vlastně jakoby takový ještě další stupeň virtualizace, kdy vy už jenom děláte funkci, kterou pošlete do toho cloudu, dáte ji na nějaký endpoint a řeknete, když přijde tenhle ten požadavek, spust tuhle tu funkci.
a Amazon už vám to škáluje, už se nestaráte o nic, ne, nemusí vám tam běžet žádný EC2 a nestaráte se jakoby o nic jiného, než o tu aplikační logiku. No a když uděláte aplikační logiku do těch lamp, takže tam dáte ten GraphQL, tak vlastně vy se můžete na základě těch toho schématu, jak ho máte, rozhodnout, jestli něco ještě jako dál budete připosílat na, na svoje API, anebo některé věci už si jako vyextrahujete do těch lamp a doptát se třeba přímo do SQL. To je jakoby takový, že to, to co už jako chcete tam na tom svém serveru nějak jako na tom svém API už víte, že to je neoptimální a víte, že se to dá zoptimálnit třeba pouhým dotazem do té databáze, tak vám nic nebrání tomu, že když se někdo bude dotazovat třeba na ty komentáře, který nemusíte mít nutně v SQL, ale budete mít třeba v Mongu nebo už někde nakešovaný, tak se z té lambdy rovnou doptáte do toho úložiště a vrátíte je ven. A jelikož tou lambdou nadefinujete schéma, který je takhle jakoby prozkoumatelný a necháte na těch uživatelích, aby, se, aby ho používali, tak to můžete třeba měřit, jo? To, na co se ty klienti ptají a podle toho se rozhodovat, co trvá, co optimalizovat. A můžete zkrátka tady to svoje API odstínit, ty klienti nekomunikují přímo, přímo takhle, ale vždycky tady přes, přes ty lambdy a vy tam máte šanci odstínit to svoje API, nějak s tím naložit a tohle to třeba opravit nebo jako refaktorovat, úplně něco zrušit. To je takový jakoby super přístup v tom, kde, kde vám to, protože jako GraphQL tím, jak definuje tu, tu strukturu a ty entity, tak zůstává velmi trvalý. To je vlastně ta motivace i v tom Facebooku, kde oni prostě takhle jako zveřejní tu, tu strukturu, ty uživatelé, komentáře, pages a takhle. A vy nemusíte se dotazovat prostě na konkrétní endpointy, get users a pak podle nějakého IDčka na get comments a takhle, ale ta, ta struktura je prostě mnohem trvalejší než ty restové endpointy a hlavně ty property si může ten klient vyspecifikovat a každá, každá z těch property, jak se na ní doptává, může mít vlastní takzvanou resolve funkci, takže to, odkud získává data, jednak ta entita a jednak její property je libovolný. A tím se to dá velmi optimalizovat. A hlavně dají se jakoby takhle odstínit špatné rozhodnutí z minulosti, aniž by to ty klienti, ti konzumenti toho API pocítili. Oni furt dostávají data, o kterých si říkají, jenom na pozadí už ten backendový vývoj může zavíst něco nového. A měřit si to, co ty lidi nevyužívají a pak to třeba deprecatenout. Když se ta property deprecatene, tak ona už není třeba v tom graphical vidět v tom autocompletu, ale starý klienti, kteří to používají, ji furt mají k dispozici. Jo, a tím se dostávám k serverlessu, protože aby vám fungovalo pohodlně vývoj tady tohodle, tak je super nástroj serverless, což je vlastně JavaScriptový framework, command lineový tool, který pohodlně umožňuje vývoj na lokálu a deployment na tu, do toho Amazonu, na ty lambdy. K tomu vám ještě dává přístup k logům a hlavně super rozšířený o spoustu pluginů, z kterých se, jo, ještě takhle vypadá deploy, je to prostě SLS je alias na serverless, pošlete deploy a on vám vypíše, jaký tam jsou nadefinované funkce a endpointy. Případně se to dá jako v té command line všechno vyspecifikovat a člověk si to tak jako nakliká, odešle a on mu to přežvejká webpackem, zazipuje, uploadne na tu lambdu, založí verzi, podporuje to stage, takže hned máte dev, staging, production. A ten vývoj s tím je velmi pohodlný, zejména díky pluginům, který umožňují to, že to píšete prostě v moderním JavaScriptu se všema featurema a ten Babel to přežvejká, webpack to zabalí, umožňuje to dávat třeba statické věci do S3-kovýho bucketu, takže já si standardně do toho S3-kovýho bucketu nahraju ten graphical, ten má už pak nějakou URL a na pozadí komunikuje už s tím endpointem, na kterým mi visí ta lambda s tím GraphQL a já můžu
se dotazovat na ty data jenom tak, abych si to zkoušel. Pak se pochopitelně ten string musí vzít a dát do toho klienta, ale na to zkoušení je to takhle super. Tak jsou tam pluginy prostě pro centry a hlavně jsou tam i hotové projekty, protože ten SLS command má něco jako má composer, tam je prostě SLS project a název toho projektu, což je jakoby NPM balíček a už jsou tam hotové projekty právě na GraphQL server, kde už máte i nějaký příklad schématu, takže si to velmi rychle rozjedete, nebo na nějaký blog a mailing a kde co, takže dá se už jako i z těch kódů, z těch hotových aplikací vyčíst, jak s tím pracovat. A ačkoliv jsme tady jako na PHP srazu, tak ten JavaScript je prostě jednoduchý a je jednoduše si to prostě rozchodíte. A já myslím, že jsem úplně trhl rekord jako 20-minutové přednášky, kterou jsem stihl v takovémhle čase. Takže tohle je poslední slide a můžete se na něco ptát případně. Tam máš otázku, prosím. Používáte Lambdu na něco teď produkčně? No, já pracuju v Biletu. Ono to v dubnu nebo v březnu vypadalo, že se to přejmenuje na Biloto. Ale Haverland řekl, že bude líp, takže jo, máme to v plánu používat právě na to API, který my potřebujeme dát těm prodejcům jízdenek. A nechceme jim právě dávat naše takový jako všelijaký restový API a je v plánu dát jim právě GraphQL, který poběží na té Lambdě. Protože se díky tomu nebudeme starat o ten scaling, kdy nám najednou může z nějakých prodejů ve špičkách přijít stovky dotazů. O to se postará Amazon a my budeme akorát řešit, aby nám to utáhla databáze. Případně naše nějaký mikroservisy. Takže ještě ne, ale máme to v plánu. A ten vývoj právě a ten deployment všechno zařídí ten serverless, takže by to mělo být velmi pohodlný. Ten serverless teda umí ten Node, neumí ani Python, ani... Umí Python a druhá věc, která se teď chystá jako do verze 1, teď je verze 5, za chvíli asi vyjde 0.6 a pak už jednička, je to, že oni budou podporovat nejenom Amazon, ale i Azure a ten Google Engine, protože na všech těchhle Azure má, co jmenuje Azure Functions, to, co je AWS Lambda, to je Azure Functions, a ten Google Engine má taky něco takového. A oni do té jedničky plánují podporovat všechny tyhle ty cloudy a... Jo, a díky tomu, že teda Amazon Lambda může být v Pythonu, tak podporuje Python. A v Javě. A když se tam člověk nahraje nějaký AMI, tak tam může zkoušet i PHP. Viděl jsem na to nějaký blog posty, ale není to oficiálně podporovaný. Amazon podporuje Python, Javu a Node 4.6. Takže tak. Tak jo, děkuji za pozornost.